Ahoj děti, podíváme se na stranu 53, prostorová geometrie a prohlédnu si úvodní žlutý rámeček a vidím stavby z krychlí. S těmi už jsem se setkal, ale poprvé jsem počítal sloupce, počty krychlí v sloupcích, po druhé jsem počítal řady, ale na ty jsem se díval jakoby z boku. Nyní se asi na ty řady budu dívat ze předu podíváme se na video, to nám řekne více. Tak, klasický plánek, ano, abychom věděli, kam máme počty krychlí zaznamenat. Tak, a jak to, co to bude? To je tato řada, jedna krychle. Zapíšeme do plánku jedničku B, tak tady je pusto jasno, žádná krychle, nula krychlí, zapisuji 0. C, -čko. tak tady, jedna krychle, ne jedna, ještě jedna takhle vzadu. No jo, to by ta v té řadě A spadla dolů, kdyby pod ní nebyla. No a řada D, jedna krychle, ta je jasně vidět. Výborně. Býval tady ještě jeden příklad, a už je tady, takže ještě jednou si to vyzkoušíme, abychom si to zapamatovali. Krychličky přiběhly zepředu, protože je budeme počítat v řadách a dívat se na ně zepředu. Řada A 1 2 dvě krychle, zapíšeme dvojku. Řada B, tady na ní nic, že jo. Mhm. Uh 0 -huh. krychlí. Řada C. Tady vidím jednu, bude to průhledné. Aha, 1 2. Ano, ještě tam vzadu. A řada D 1 2 můj typ dvě krychle, já si myslím, že je to, ano, je to tak. Výborně. No, tak nyní jsme se naučili dívat se zase zepředu na tu stavbu a počítat počty krychlí v řadách.